Pracuji jako metodik na Státním fondu životního prostředí a z těch programů, které tam řešíme a nabízíme, tak asi nejvíce jsem se podílel na programu Nová zelená úsporám. Takže i z toho důvodu možná bude ta přednáška věnována z největší části tomuto programu, ale pokusím se vás seznámit i s těmi základními podmínkami v ostatních programech, které se také dotýkají tepelných čerpadel a možností jejich využití, a to nejenom v rodinných domech, i když teda to je ta hlavní oblast, o které se tady dneska zmíním. Tady jenom upozornění, že samozřejmě ta prezentace je trošku pokrácená, ty podmínky, které tam jsou, nejsou úplně kompletní, takže pokud budete potřebovat se s nimi podrobněji seznámit, tak jednak na našich webových stránkách, a nebo můžete kontaktovat nás a naše kolegy ze Státního fondu. Tady vám řeknu o těchto programech, abyste měli nějaký přehled, co fond nabízí. V první řadě bych vás chtěl seznámit s tím, co Státní fond životního prostředí dělá. On dělá těch dotačních programů více. Tím největším, nebo ten největší balík peněz se rozděluje v operačním programu životní prostředí, zkratkou OPŽP. I webové stránky naleznete pod touto zkratkou třeba. To jsou vlastně peníze, které náš stát získává z Evropské unie, takže to je vlastně ta administrace evropských fondů. Dalším asi v pořadí největším programem je program Nová zelená úsporám. Ten už tady taky pár let znáte. Znáte možná i ten předchozí program Zelená úsporám nebo Nová zelená úsporám 2013. No a kromě toho ještě hospodaříme s dalšími prostředky národními, třeba získávanými z nějakých poplatků a podobně v rámci České republiky. A to jsou ty vlastní příjmy fondu a ty jsou pak třeba využívány na Národní program životní prostředí a také ten jeden z těch programů Nová zelená úsporám v roce 2013 byl z těchto prostředků fondu financován a mnoho dalších programů. Největší je tedy ten program, operační program životní prostředí, poběží mezi lety 2014 až 2020. Ten program je rozdělen na 5 základních prioritních os, které se vždycky týkají nějaké části ochrany nebo zlepšování kvality toho našeho životního prostředí. A pokud se zaměříme na ty kde se uplatňují ta tepelná čerpadla, kde je nějaká šance se s nima potkávat a jsou podporována, ať už přímo nebo nepřímo, tak to je ta prioritní osa 2, zlepšování kvality ovzduší v lidských sídlech. Asi znáte program kotlíkové dotace a to je právě jeden z těch programů v rámci této prioritní osy, to je ten specifický cíl 2.1, snížit emise z lokálního vytápění domácností. Pak máme podobný specifický cíl 2.2, to už je zaměřený ne na ty domácnosti, ale na trošku větší projekty. No a pak víceméně pro veřejné budovy je určena prioritní osa 5 energetické úspory, protože i v tomto přijala naše republika nějaké závazky dosáhnout úspor energií i u veřejných budov. A samozřejmě ta tepelná čerpadla, pokud se tam navrhují projekty, tam lze využít. Co se týká těch projektů, tak tady, pokud znáte třeba program Nová zelená úspora, tak tady se ty projekty hodnotí jinak, většinou jsou bodovány a vypracovávají se k ním audity. Pokud budete se setkávat třeba s tou veřejnou budovou a chtít tam nějaký projekt v rámci projektu nabízet to tepelné čerpadlo nebo ten projekt vypracovávat, je nutné se seznámit detailně s podmínkama. Najdete si na našich stránkách časovou osu, kde jsou data od kdy do kdy je která z výzev otevřena a naleznete tam vždycky konkrétní podmínky pro tu výzvu. Tady jenom takový přehled, kolik peněz na to máme, nabízíme, takže vidíte, že těch milionů eur je tam poměrně dost. Tím asi nejvíc na domácnosti zaměřeným operačním programem je ta prioritní osa 2.1, takzvané kotlíkové dotace.
To je vlastně asi jeden z mála z Evropské unie podporovaných dotačních programů, kde může podporu získat fyzická osoba, to znamená ten majitel rodinného domku, ač to není třeba obec nebo neslouží to jako, není třeba podnikatelem, jako to bylo třeba v minulých výzvách, kde by mohli získávat také podporu na některé projekty. Tak tady je udělaný mechanismus tak, aby ty dotace mohly doputovat až přímo k těm majitelům rodinných domků. Je to udělaný trošku oklikou, to znamená, že tu výzvu vypisuje Státní fond životního prostředí v rámci toho operačního programu, ale příjemci podpory jsou vlastně kraje, krajské úřady. A teprve tyto úřady vlastně zajišťují tu administraci, příjem žádostí a tak dál a dávají ty prostředky té získané podpory už přímo těm domácnostem, fyzickým osobám. Pokud se týká těch vlastních podmínek, tak tady jsem vypsal ty nejzákladnější. Takže předpokladem je, že v tom domě musí jako hlavní zdroj tepla na vytápění sloužit nějaký kotel na tuhá paliva s ručním přikládáním. Tady ještě vás trošku upozorním na to, co vlastně znamená ten kotel. Pro nás vycházíme z těch aktuálních evropských směrnic, třeba o ekodesignu, kde ten kotel je definován a kde je zase třeba definován, co je to lokální zdroj. Je to trošku jiné, než je to třeba v našich zákonech nebo normách definováno. To znamená, že v rámci směrnic o ekodesignu lokálním zdrojem může být třeba i krbový výměník teplovodní o výkonu až 50 kW. Pořád to není považováno za kotel. Ten kotel je vlastně takový spotřebič tepelný, který primárně uvolní tu energii do té teplé vody, neuvolňuje, nebo to předávání tepla do místnosti je jenom sekundární, takže v podstatě kotlem potom není něco, co se třeba nazývá interiérový kotel, kde víc jak těch třeba 10-20% tepla přichází do místnosti. Tak to upozorňuji jenom na tu definici, co to kotel je. Podpora, jak už jsem říkal, je tentokrát v tomto programu, ačkoliv je to z Evropské unie, tak díky tomu mechanismu je určena pro fyzické osoby. Co se týká peněz, tak celkově v programu by mělo být rozděleno 9 miliard korun. V prvním výzvě je to rozděleno na 3 výzvy. Bylo rozděleno první 3 miliardy. V podstatě nyní ten příjem žádostí ještě v některých krajích dobíhá, protože ten zájem byl velký, předčilo to výrazně očekávání těch krajů a i nás. A povedlo se tam doplnit tu výzvu o dalších 10% z těch následujících jakoby dopředu, ale těch 10% je určeno výhradně na obnovitelné zdroje, to znamená třeba na ty tepelná čerpadla, kvůli kterým tady jsme. Některé ty krajské úřady ještě třeba k tomu měly skovanou nějakou menší částku z té první výzvy a v rámci toho ještě v některých krajích dobíhá nebo nedávno proběhl ten příjem žádostí dodatečný. Další kola, protože ten zájem byl velký, tak Ministerstvo životního prostředí se rozhodlo v rámci možností maximálně urychlit vypisování těch dalších výzev, takže je předpoklad, že na jaře, asi v březnu příštího roku by mohla být vypsána ta druhá výzva kotlíkových dotací. Zatím tedy pro ty kraje, to znamená s tím příjmem žádostí, ještě se to nedá dopředu slíbit, ale mohlo by to být třeba někdy před prázdninami, aby mohl startovat další příjem nových žádostí. Zároveň ještě nemáme, protože ten příjem žádostí vlastně teprve teď končí v některých krajích, tak ještě ani nemáme kompletní statistiky, jak to první kolo úplně vypadalo, nevíme, ještě úplně ze všech krajů nemáme ty informace. No nicméně se zdá, že největší zájem žadatelé měli o kombinované kotle na uhlí a na dřevo, tam asi to vypadá tak zhruba na 1/3. A o ty tepelná čerpadla to bylo druhé nejžádanější opatření. Tam to vypadá, že by se to mohlo blížit až 1/4 nebo kolem těch 23-24% těch žádostí by mělo být na tepelná čerpadla. Poměrně menší zájem už je o
plynové kotle nebo třeba kotle čistě na uhlí. Co dál platí, tak zdroj, aby mohl získat podporu, musí splňovat požadavky na ekodesign. O tom se ještě zmíním potom podrobněji u programu Nová zelená úsporám. A abychom to žadatelům trošku se snažili ulehčit ten výběr těch zdrojů, které splňují ty požadavky programu, tak i kvůli tomu fond vede třeba seznam výrobků technologií. Takže ačkoliv to není třeba povinnost, jako ve všech krajích, vybírat jenom z tohoto seznamu, tak přesto doporučuji, pokud třeba zastupujete toho výrobce a máte tepelné čerpadlo nebo zdroj tepla, který chcete nabízet pro rodinné domky a víte, že ty požadavky na ekodesign splňuje, tak se v tom seznamu registrovat. Registrace je zdarma, takže je to jenom troška administrativy a máte ji zařízenou. Oproti třeba programu Nová zelená úsporám, je tady pro žadatele určitě příjemná ta výše podpory, která je nastavena na 70 až 80 způsobilých výdajů. Ty způsobilé výdaje jsou zároveň omezeny na 150 tisíc, takže to znamená až 120 tisíc pro toho žadatele na tu výměnu zdroje. Ale ještě k tomu jsou další bonusy, takže i v rámci našeho programu je tam pro vybraná území, zase seznam si když tak naleznete na stránkách programu, možnost bonifikace u dalších 5%, takže v rámci té kotlíkové dotace ten žadatel získá až 85% způsobilých výdajů, to je 127 500. A k tomu ještě některé kraje pro zase ta nejvíc zatížená území zvolili dodatečnou podporu, takže někde se dostávají v podstatě i na 100% nákladů, nebo téměř k ním. Nejvíce dotována jsou ta tepelná čerpadla, tam mají těch až 80% způsobilých výdajů. Kotle na tuhá paliva tam máme vlastně rozděleny na tři kategorie. Čistě uhelné kotle mají těch 70%, kombinované mají více a pokud zvolíte kotel zase čistě schopný spalovat pouze biomasu, to znamená zejména to dřevo, je myšleno tady v tomto případě tou biomasou, tak tam je opět ta podpora až 80% a plynové kondenzační kotle až 75%. Zatím bohužel nevíme, jestli se to v rámci té další výzvy nějakým způsobem neupraví. To zatím ještě ty podmínky nejsou vyhodnocené, ty současné příjmy žádostí, takže je možné, že dojde k nějaké změně podmínek, ať už k lepšímu nebo k horšímu pro některé ty typy zdrojů. Zároveň z té podpory, protože někde třeba těm žadatelům peníze se dá to opatření provést i levněji, tak je tam nabízena možnost z toho zadotovat i solární termický systém na ohřev teplé vody anebo na přitápění a ohřev teplé vody, takže ty solární kolektory můžou být součástí těch uznatelných výdajů. No a jeden ze základních požadavků na ten objekt je, aby tam byla už provedena nějaká opatření, která sníží jeho energetickou náročnost. Dá se to vyjádřit tím, že buď to splní, pokud má vypracovaný průkaz energetické náročnosti, nebo si ho ten žadatel nechá vypracovat, ví, že ten objekt je v dobrém stavu, je renovovaný, zateplený v nedávné době, tak tam je možné, že splňuje tu energetickou třídu C v průkazu. Ale pokud ji nesplní, pokud ten dům ještě se s ním nedělali žádné tak zásadní úpravy, tak je možné, aby ten specialista namísto toho vypracování průkazu navrhl pouze takzvaná mikroenergetická opatření, která jsou dotována až do uznatelných nákladů 20 000. V rámci těchto opatření tam je možné provádět jak zateplení konstrukcí, tak výměnu oken, dveří nebo zasklení, opravy nějakých tepelných mostů a podobně. Co jsem se zase díval na ta dostupná data, tak naprostá většina žadatelů zvolila nějaké zateplení dílčích konstrukcí a nebo výměnu těch oken, takže se zdá, že celkem i účelně tato mikroenergetická opatření navrhly, že by nějaký efekt z nich skutečně i měli mít. Tady ještě takové upozornění,
pokud se setkáte s tím, že máte kotel spalující biomasu, zná na tuhá paliva, ale na výhradně na dřevo třeba, tak nemůžete místo něj požadovat dotaci na kotel na uhlí nebo na nějaký kombinovaný kotel, takže se vlastně nemůžete vrátit od biomasy k uhlí. Nelze také měnit stávající kotle s automatickým přikládáním paliva a lokální zdroje vytápění. Na to jsem už upozorňoval. Dalším velkým programem na podporu energetických úspor je program Nová zelená úspora. Tady jsou ty dva hlavní cíle. Cílem tedy je snížení emisí skleníkových plynů a podpora opatření vedoucí k úsporám energie. Program je připravován v takových třech základních směrech. Od roku 2014 jsou vypsány výzvy nebo vypisovány výzvy pro rodinné domy. A ta výzva má zase tři podoblasti. Od roku 2015, nebo to zná v loňském roce, byla vypsána první výzva pro bytové domy. Tady se jedná o bytové domy v Praze. A pak tady máme výzvy připravované pro budovy veřejného sektoru. V tom programu by mělo být rozděleno mezi příjemce podpory asi mezi 20 až 25 miliardami korun. Je to otázka, bude záviset na tom, jak budeme úspěšní, jak bude náš stát úspěšný v těch dražbách emisních povolenek. Protože ty dražby poběží až do konce roku 2020, tak se zřejmě ty příjmy z těch povolenek ještě budou naposled přerozdělovat v roce 2021, ale pokud by došlo k tomu, že by ten zájem v těch programech byl vyšší, než není očekávaný, nebo zkrátka v tom závěru toho programu může dojít k tomu, že jak jsme se setkali třeba u programu Zelená úsporám, že na konci všichni zájemci se vrhnou se žádostí, protože končí termín, jsme Češi, známe to, tak je možné, že na ty poslední žádosti už se pak nemusí dostat. Takže bych doporučoval zase to příliš neodkládat. Zatím peníze v programu jsou a budou, ale určitě to nenechávat až na ten závěr, protože tam může být už třeba předčerpáno těma přijatýma žádostma. Pokud se týká rodinných domů, tak aktuálně máme vyhlášenou třetí výzvu, která by měla být takzvaně kontinuální, to znamená, že by měla běžet až do toho roku 2021. Měla by po tu dobu mít přibližně podobné podmínky. Chci tím zdůraznit, že není vyloučeno, že dojde k nějakým aktualizacím těch podmínek. Život přináší všelicos, i ten vývoj programu, jako sledujeme, může znamenat, že tam dojde k nějaké úpravě dílčích podmínek nebo k rozšíření možností, třeba o co se dá žádat. Také může docházet ke změně norem a zákonů, takže to taky ten program může nějak odrazit v těch svých podmínkách. A jedním z požadavků, pokud v tom rodinném domku máte nevyhovující zdroj na vytápění tepla, to znamená nějaký ten kotel horší než třetí emisní třídy, tak v tom případě byste ji měli vyměnit za nějaký vyhovující, splňující aktuální požadavky. To většinou ty žadatelé dělají nyní v tom programu kotlíkových dotací, který je pro ně i z hlediska výměny zdroje výhodnější, takže tady velká část výměny kotlu přechází ke kotlíkovým dotacím a nám v programu Nová zelená úsporám zůstávají jenom nějaké dílčí části. To znamená třeba výměny elektrických zdrojů a podobně. Tady vidíte takový zhruba přehled rozložení těch žádostí, takže vidíte, že z hlediska počtu žádostí největší zájmy o to zateplování stávajících domů a vidíte tam to oranžové vlevo, také čtvrtina žádostí je na solární systémy. Pokud ale se budete dívat, kolik peněz putuje k těm příjemcům podpory, tak protože ty solární systémy jsou jedno z těch levnějších opatření, tak ačkoliv na počty kusů je těch žádostí čtvrtina, tak třeba z hlediska absolutní výše podpory to dělá asi jenom 6% a je zde zdát, že nejvíc peněz z
skoro těch 80% jde na to zateplování toho stávajících domů a 10% na novostavby. Ty výměny zdrojů jsou nyní financovány z kotlíkových dotací, takže ten podíl oblasti C1, C2, která výměny zdrojů řeší, je poměrně malý. Podmínkami jsou, abyste mohli podporu čerpat, že musíte vlastnit rodinný dům, ne třeba chata nebo nějaký rekreační domek. Získat můžete maximálně polovinu těch doložených způsobilých výdajů. To zateplení a nebo výměnu zdroje musí být provedena dodavatelsky. To znamená, že budete mít od toho provedení opatření fakturu a účet od nějaké stavební firmy nebo nějakého stavebního podnikatele jiného. Trošku výjimka je u novostaveb, to je ta oblast podpory B, kde je možno větší část těch stavebních prací si realizovat své pomocí a pouze to, co se týká obnovitelných zdrojů, kde nám to předepisuje zákon, tak tam to musíte províst firmou, která má náležitou kvalifikaci. Dalším, co bych vás upozornil, je datum způsobilosti výdajů maximálně 2 roky zpátky před podáním žádosti, takže neměly by tam být zahrnovány faktury za okna, která jste měnili před 5 lety a podobně. I my bonifikujeme ty ekologicky více postižené nebo zatížené kraje, to znamená Moravskoslezský a Ústecký. Je tady i bonus za použití materiálu s vydaným environmentálním prohlášením typu 3. To platí už dneska pro většinu podoblastí v tom programu Nová zelená úsporám. Znamená to, že výrobce vlastně vypracuje nějaké vyhodnocení vlivu toho svého výrobku, celého jeho životního cyklu od získání surovin přes výrobu, instalaci, užívání až zase po jeho třeba ekologickou likvidaci. Tak by měl vypracovat k tomu takovou studii, takové vyhodnocení těch dopadů na životní prostředí a pokud to vypracuje, tak je tam možnost, pokud využijete takový materiál s takovým přesnějším popisem dopadů na životní prostředí, tak získat menší zvýhodnění. No a protože bez projektu se většina těch věcí realizovat nedá, tak je tady i podpora na vypracování projektové dokumentace a energetického hodnocení. V oblasti podpory A, protože jsem asi většinu toho řekl, pouze zdůrazním, že tam ta dotace je nastavena vlastně podle plochy provedených opatření, takže tam máme stanovenou jednotkovou cenu vlastně za metr čtvereční a podle druhu té konstrukce se dá vypočítat ta dotace. Zároveň je tam stanoveno několik podoblastí, takže čím více uděláte úspor, tak tím se také ta dotace zvyšuje. V oblasti podpory B, tak tady by to mohlo být pro vás z hlediska tepelných čerpadel též zajímavé. Tady jsou podporovány novostavby, takzvané pasivní domy. Ta podpora tady je poměrně už motivující 300 až 450 tisíc. Máme 2 podoblasti podpory. A v rámci těch pasivních domů se velice často uplatňují právě tepelná čerpadla, takže díky třeba instalaci tepelného čerpadla získáte výrazně lepší bilanci primární neobnovitelné energie a tím snáze splníte podmínky, než třeba kdybyste ten pasivní dům vytápěli jenom elektřinou nebo tam využívali na ohřev vody výhradně elektřinu. Takže tam to tepelné čerpadlo může být instalace i někdy v podstatě takovou jednou z variant, jak se vůbec k té dotaci, té novostavbě dostat. No a pak tady je ta oblast podpory C1, C2, která už přímo podporuje tu výměnu zdrojů. Tady, jak už jsem několikrát zmínil, máme zejména ten program kotlíkových dotací, který má v tomto směru prioritu. To znamená, že pokud máte možnost žádat v kotlíkových dotacích, že splňujete podmínky pro to, abyste podali žádost v nich, tak máte povinnost ji podat tam a u nás z programu Nová zelená úsporám jsou řešeny až ty případy, které se z nějakého důvodu do kotlíkových dotací nevejdou. A tady bych jenom upozornil, že máme trošku některé podmínky jiné než kotlíkové dotace, tak zejména upozorním na to, že třeba nelze podporovat výměnu těch kotlů čistě na biomasu zase za nějaký kotel jiný.
třeba na biomasu nebo za jiný plynový kotel a tak dál. Co také, co ale na rozdíl třeba od kotlíkových dotací umíme, tak umíme podporovat žadatele, kteří jsou právnickými osobami. To znamená, že v těch kotlíkových čerpacích dotacích nemůžou čerpat. Často to jsou třeba obce. Jo? Obce nemůžou čerpat z kotlíkových dotací, pokud vlastní rodinný domek a pronajímají jej svým obyvatelům, tak nemůžou na to čerpat, tak mohou čerpat u nás. Můžou to být i nějaké jiné organizace, sdružení a podobně. Dále umíme podporovat výměnu lokálních zdrojů, to znamená, pokud máte v tom domku kamna na tuhá paliva, tak to lze měnit u nás s dotací. A umíme podporovat výměnu elektrických zdrojů tepla na vytápění, zná třeba přímotopů, ale nebo také elektrokotlů. Ale v tom případě je tam to omezení, že to lze vyměnit pouze za tepelné čerpadlo. Podporu vám ještě ukážu tabulku. Na rozdíl od kotlíkových dotací nepodporujeme ani uhelné, ani kombinované kotle. A ještě důležitá věc, pokud zároveň nezateplujete, to znamená, nežádáte v oblasti podpory A a zůstáváte v oblasti podpory C, že realizujete pouze tu výměnu zdroje bez současného zateplení, tak je nutné doložit, že ten dům už vlastně částečně zateplený nebo úsporný je. To znamená, že má menší měrnou potřebu tepla na vytápění než 150 kWh. Tady je ta výše podpory, takže tady naleznete i tepelná čerpadla. Vidíte, že můžete dostat až 100 000 za ty systémy, třeba čerpající teplo ze země. A na oblíbená, nebo asi nejoblíbenější dnes tepelná čerpadla vzduch voda, je ta podpora až 75 000. To platí pro tu oblast podpory C1, když to realizujete současně se zateplením. Pokud budete o tu výměnu žádat samostatně, bez zateplování, tak ta podpora je o něco nižší. Pokud se týká podporovaných zdrojů, tak všechny ty zdroje, které podporujeme, musí splňovat aktuální předpisy a o něco málo navíc. Je to vyjádřeno tím, že již nyní splňují podmínky ekodesignu. Asi nejmarkantnější je to u těch kotlů na tuhá paliva, na biomasu zejména, protože tam ty podmínky by jinak ti výrobci museli plnit až od roku 20, ale pokud chtějí instalovat s podporou ty zdroje v rámci dotačních programů, tak musí ty samé podmínky splňovat již dnes. A takový předstih máme i u tepelných čerpadel. Tam sice je platná ta směrnice o ekodesignu již od loňského roku, od 26. září, ale ona zároveň stanovuje několik úrovní, které se postupně zpřísňují. To znamená, že aby to tepelné čerpadlo mohlo být podporováno jak v kotlíkových dotacích, tak v programu Nová zelená úsporám, tak třeba z hlediska sezónní energetické účinnosti musí již v letošním roce splňovat to, co by normálně bylo požadováno až od příštího roku, od 26. září. To znamená, ta sezónní energetická účinnost nesmí být nižší než 110% a nebo 125% pro nízkoteplotní. Pokud s tepelnými čerpadly nemáte zkušenosti nebo nevíte, co ta sezónní energetická účinnost je, upozorním, že to je trošku něco podobného. Vy znáte možná ten topný faktor COP, ale s tím se to nedá úplně spojovat. Ten výpočet je trošku náročnější. Část těch podmínek právě určuje ta směrnice o ekodesignu. A pokud se vám zdá, že třeba to COP 2,5, že to je vlastně účinnost 250%, tak vás trošku zklamu, protože tady jsou vlastně ještě ty účinnosti přenásobeny tím faktorem té použité energie, takže třeba pro elektřinu 2,5, takže to znamená, že tady se dá říct, že ta účinnost, ten faktor COP toho čerpadla je v průměru určitě vyšší než třeba 2,5, aby to splnilo těch 110%. Takže na to pozor. Další, co musí splňovat, je energetická účinnost při ohřevu vody. Nesmí být příliš hlučné, ta směrnice určuje i maximální hladiny akustického výkonu. A na to firmy taky někdy zapomínají, když dohledávám, třeba se žadatelé ptají, jestli tohle můžou použít, tento výrobek, nebo nemůžou, tak hodně firm ještě zapomíná na to poskytování informací o výrobku.
měli by na webových stránkách právě něco o tom mít, nějaký technický list, kterým by bylo jasné, že ekodesign splňují. Další oblasti je oblast podpory C, to jsou solární systémy, kvůli nim tady dneska nejsme, ale jenom zmíním, že jako docela zajímavou variantu vidí část investorů nebo majitelů rodinných domků kombinaci instalace tepelného čerpadla v kombinaci se solárním fotovoltaickým systémem. To znamená, že část té elektřiny pro tepelné čerpadlo si vyrábějí sami a mají ten lepší pocit, že jsou v podstatě částečně nezávislí a že si tu elektřinu pro sebe dokáží z nějaké části také vyrobit sami. Pak tady máme oblast C4, souvisí to také s tím zateplováním i s úsporami energie. Podporujeme i větrání s rekuperací tepla. Na to se u těch zateplovaných staveb často zapomínalo a zapomíná nadále. Bohužel ne každý tam tu vzduchotechniku chce, ale tady se nám objevují větrací jednotky, které také využívají tepelné čerpadlo, takzvané kompaktní jednotky. Nejčastěji to bývá právě u těch pasivních domů, ale lze to navrhnout i pro to větrání ve stávajících rodinných domech. To znamená, to jsou jednotky, které získávají teplo z toho odváděného vzduchu, což může být zase docela zajímavé. V jedné jednotce máte integrováno více zařízení na jednom místě, zabírá to méně prostoru a získáváte poměrně snadno mnoho tepla z toho vzduchu, který byste jinak odvedli bez užitku ven. Další oblastí, na kterou se program Nová zelená úsporám zaměřil, jsou bytové domy v Praze. Proč v Praze? Protože Praha nemůže čerpat přímo z fondů Evropské unie, takže třeba evropské fondy na podporu renovací bytů v Praze nelze využít přímo, takže Praha má program Nová zelená úsporám pro bytové domy a zbývající část republiky může využít právě těch integrovaných regionálních operačních programů, kde je vypsán podobný program s poměrně podobnými výškami podpory, takzvaný IROP, a je také zaměřen na bytové domy, ale mimo Prahu. Tady máte takový ten přehled. Praha podala od března asi 200 žádostí za 170 milionů korun, takže doufám, že se to bude, jak se s tím tady projektanti a specialisti seznámí, že se to bude nadále zvyšovat, to tempo příjmu. A podobně jako u rodinných domků, tato výzva by měla běžet dlouhodoběji. Mnoho věcí jsme tam s těmi rodinnými domky se snažili koordinovat, to znamená, i zde už máme, dřív jsme měli jenom oblast podpory A, nyní už máme dvě oblasti podpory, a to oblast A, kde získáváte zejména na to zateplování budov a můžete žádat o ta technická opatření samostatně v oblasti podpory C, takže možnosti jsou větší, než byly v loňském roce. I zde platí způsobilost výdajů maximálně 2 roky zpátky. Ta oblast podpory A tady se týká komplexního snižování energetické náročnosti stávajících bytových domů. To znamená, že to není jenom zateplováním, ale vyhodnocují se tam vlastně ty průkazy energetické náročnosti a ta celková potřeba energií a potřeba primární neobnovitelné energie. To znamená, že podle toho, jak se tam pohnete nebo o kolik uspoříte, tak podle toho jste zařazeni do té oblasti podpory. Není to jenom tedy měrná potřeba tepla na vytápění, jako to bylo u těch rodinných domů, nebo tam to bylo nejčastější parametr, na který se žadatelé snažili strefit. Tady je to hodnocení komplexní, to znamená, má v tom vliv třeba i to, že instalujete nějaký úspornější systém ohřevu teplé vody a pomůže vám to splnit požadované úspory pro bytový dům v oblasti podpory A. Takže nejenom to zateplování tady je cestou k cíli. A podpora může být až 30% ze způsobilých výdajů. Pokud se rozhodnete, že uděláte jenom ta technická opatření, to znamená tu výměnu zdroje nebo instalaci solárních kolektorů, tak je tady oblast podpory C, kde ta dotace je o něco nižší,
míra podpory může být maximálně 25%, ale podmínky jsou o mnoho volnější, takže pokud tam nemáte možnost zateplovat, tak můžete zkusit zauvažovat aspoň o tomhle tom. A třeba ten solární systém na ohřev teplé vody bývá u bytových domů docela dobře využitelný a oblíbený. Jinak samozřejmě se to týká i výměny vytápění, což tedy asi zrovna v Praze nebývá tak časté. Většinou to tady bývá řešeno napojením na nějaký centrální zásobování teplem, ale občas se něco také objeví, nějaký případ bytového domu, který má vlastní kotelnu a může využít i podpory na výměnu zdroje. Pokud se tak rozhodne, tak ta podpora je podle počtu bytových jednotek, které jsou na ten zdroj napojeny, a podpora je tady i pro tepelná čerpadla. Jsou tady požadavky na tepelná čerpadla, že musí splnit požadavky ekodesignu. Oproti programu pro rodinné domy nám zde přibyla ještě tepelná čerpadla s plynovým pohonem. Na ta je možno žádat také v kotlíkových dotacích, ale nemáme je zatím a zřejmě časem budou. Tak v programu pro nová zelená úsporám pro rodinné domy, takže tam čekám, že je brzo zařadíme. No a pokud si nebudete vědět rady, budete hledat podmínky a podobně, tak vám doporučím webové stránky našich dotačních programů na www.novazelenauspora.cz nebo pro operační program životní prostředí je to www.opzp.cz. Případně můžete hledat cestu z té hlavní stránky Státního fondu životního prostředí, to je to SFZP. Pro majitele rodinných domů a bytových domů máme takovou zjednodušenou kalkulačku, kde si můžou zkoušet, co by to udělalo, kdybych ten dům zateplil 10 cm polystyrénu nebo 15, splnil bych podmínky nebo ne. Je to spíš takový zjednodušený nástroj, není to samozřejmě určeno k tomu, abyste v tom počítali posudky, ale dávám to aspoň základní informaci, jak vysoká by ta podpora asi mohla být a co proto byste museli udělat za opatření. E-mailem je možné zaregistrovat si novinky, že vám budou chodit. Můžete navštívit některé z našich krajských pracovišť nebo seminářů. A máme také bezplatnou telefonickou linku, kde se můžete také na obecné věci ptát. Samozřejmě na ty podrobnější dotazy bych asi doporučoval přímo ty krajské pracoviště potom, pokud to bude něco složitějšího.